Ahoj lidi, dneska si projdeme tvrdé začátky. Tvrdé začátky začínají na samohlásky I, E, A, O nebo U. U dnešního cvičení si spojíme tvrdý začátek a legato. Tohle cvičení jsme už tady jednou měli, je ale trošičku rozšířené. Vyzkoušejte a uvidíte. Dbejte na pusu, opět je důležitá poloha jazyka. Všimněte si, že I je velmi podobně položené jako písmeno J. Mějte se hezky a bavte se. Ahoj!